Tenhle svět bohužel stojí se za nic. Svět patří nám, to už každopádně Voskovec Very. Osvobozené divadlo. Svět patří nám, dokud si ho vážíme. Uděláme si ho takovej, máme ho takovej, jaký si ho uděláme. Nám lidem. No, asi jo. Lidem. No, spíš ne. Spíš ne. Celý ty bombony sněz. Ty bombony. To jsou tvoje. Jo. Co se týče práce, tak to tady není moc dobrý. Takže si myslím, že jako v mém oboru, co dělám, tak jako se můžu chytit v jiných městech, ale mě se odsaď nechce prostě, takže jedině potom jiný stát práci v jiném státě a prostě potom tady bejt chvíli, být tam. Že vidět hen. W największym tego słowa znaczeniu należy do Boga, ponieważ On go stworzył, ponieważ On go nam ofiarował, ale właśnie, co jest bardzo ważne, Bóg uczynił człowieka tym, który ma tym światem zarządzać, ma się o niego troszczyć, więc w pewnym sensie też świat należy do ludzi. A jeśli jsme něco dostali jako dar, to za ten dar taky odpovídáme. Die Welt gehört Gott. Theologisch gesprochen, Gott ist derjenige, der alles geschaffen hat, was ist. Und die Welt, in der wir leben, ist nicht unser Besitztum, sondern der Besitz Gottes. Ich habe während meines Studiums eine interessante Theorie kennengelernt. Keiner weiß, ob sie stimmt, aus den Sprachwissenschaften, wonach das Possessivpronomen älter ist, sprachgeschichtlich gesehen, als das Personalpronomen. Das heißt, der Mensch hat früher gelernt, meins zu sagen, als dass er gelernt hat zu sagen, ich. Und wenn das stimmt, was keiner weiß, aber die Italiener sagen, si non è vero e ben trovato, dann gibt es sehr viel Aufschluss darüber, wie wir Menschen uns selbst wahrnehmen, ja, nämlich über das, was wir besitzen. Mám rád život, mám rád lidi a myslím si, že pokud budeme žít a lidi si budou užívat svého života a nebudou lpět na tom, že mají nějaký majetek a tak dále, tak to bude dobré. Vemte si jenom tu situaci s tím, já musím na dovolenou, já musím jet tam a tam, já si na to musím vzít půjčku. To znamená, musím. To znamená, že i v tom komunismu já musím do komunistické strany, abych měl víc. A je to ono. Nic člověk nemusí. Já si vzpomínám. Jediné, co člověk opravdu na závěr musí, to je, že musí umřít. Ale nic jiného nemusí. Všecko je svobodně. Do strany, aby děti mohly jít na školu. To je právě ta blbost. No. To je právě ta blbost. Já nemusel do strany, nešel jsem tam a tak dále. Otročil v milici potom, potlučení. Ale nemusel. Aby děti mohly studovat. Aby měl dobrý kádrový profil. Kdyby to nikdo neudělal, nikdo nemusel do strany. Já jsem vstoupil do strany a jsem si tu botu čistil asi hodinu.
Jo, do čeho jste to vstoupil? No, se tam někdo vykadil, tak jsem do té strany vstoupil. Do velké strany. Świat należy do wszystkich ludzi. Ja. Eigentlich allen. Ah ja. Niemanden. Hashtag niemanden. Ja, das stimmt. Eigentlich niemanden. Zamysli se nad tím pořádně a odpověz něco. Patří svět. Bohu. A proč Bohu? Protože v něj lidé věří. Dla mnie w życiu ważna jest rodzina, ważna jest na pewno miłość, ważni są moi przyjaciele, ważne jest moje zdrowie oraz zdrowie moich bliskich oraz ważne jest dla mnie szczęście. Szczęście nie tylko moje, ale też właśnie moich bliskich, moich przyjaciół. Oh Gott. Keine Ahnung. Keine? Falsch. Takže jelikož toto je křesťanská škola, takže si hodně dětí z této školy myslí, že asi bohovi nebo nějak tak asi. Jestli to taky myslíš? No asi jo. Die Welt? Ich finde, die Welt gehört allen und niemandem. Ich denke, die Welt gehört im Endeffekt den Menschen, weil der Mensch macht aus der Welt, was er selber denkt. Also ich würde so sagen, ja, man muss sich darum kümmern, dass also Ruhe und Ordnung ist und dass die Menschen gut leben. Also das ist mein Standpunkt dazu, ja, insgesamt gesehen. Ja. Also, kann man sich auch wohlfühlen dann. Ja. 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 Wir sind nur Verwalter. Und entweder wir machen es schlecht, was sehr oft passiert, oder wir machen es gut. Nám všem lidem. Poslancům a tak, co tady vedou. Si by si měli ubrat míň ze svých kapes a přidat těm lidem, kteří to potřebují. Do ludzi! Do ludzi, do Pana Jezusa. Do kogo może jeszcze należeć? Do Boga. Do Pana Boga. A do kogo jeszcze? Macie pomysł? Marii. Do Maryi. Jeszcze do dziewczyn. Do dziewczyn. Świat należy do dziewczyn. Bardzo mi się podoba. Ola, jak myślisz, do kogo należy świat? Do dziewczyn?